Dnes je zelený den, kdy se diskutuje hodně o ekologii a právě proto jsme tu i s Agorou Central Europe. Nejdřív bude zahájení zeleného dne, bude mluvit pán radní Štěpánek. Tak dobrý den, já nebudu mluvit dlouho, protože určitě jste se sem přišli spíš bavit, než poslouchat. Já bych spíš upozornil na některé věci, které se tu dějou, protože je tady spousta inspirací k tomu, jak udělat město lepší. Tady máte 2 stánky s kolama, s elektrokolama dokonce, kde nemusíte skoro šlapat. 2 ty atrakce, tady ty kola vám samozřejmě půjčej, můžete si na nich zajezdit a můžete to pak zkusit na nich do práce, až na to budete mít chuť. Smysl to má takovej, že člověk, když se přepravuje, není závislý na dopravě, není závislý na semaforech, na dopravních špičkách, na ropě a samozřejmě není ani tak závislý na své fyzické zdatnosti. Bydlím v Praze a proto je toto vozidlo v podstatě ideálním dopravním prostředkem. Je nehlučné, nejsou z něho žádné emise a vůz jede zcela plynule, neřadíte, neobtěžujete se s používáním spojky. Večer, když přijedete domů, dáte vůz nabít, ráno si ho zase vezmete a jedete dál. Obyčejná papírová krabička, takže papír máme kde? Teď tu máš plechovku. Z čeho je plechovka? Z plechu a plech je nějaký kov. A kovy máme... Dobře, tak jenom na to takhle polož. Tohle je ta krabička od toho džusu, nebo třeba od mléka. A ty přijdou kam ty krabičky? Výborně, super. Tak, já se tě ještě zeptám, věděla bys, proč třídíme odpady? Aby se z toho daly dělat věci. Výborně, aby se z toho pak dále dalo něco vyrobit, výborně. Pojďme si říct přesně, co je program Zelená úsporám. Další organizací je společnost Automat a vy se zabýváte konkrétně čím? Fairtrade víme víceméně, co je, ale pojďme si to definovat tak, aby nám to bylo úplně jasné. Jak to bude v blízké budoucnosti vypadat s těma kolama? Budeme jezdit jako třeba v Barceloně nebo v Paříži? Je možné, aby lidé, kteří bydlí v panelákových bytech, normálně kompostovali? Lze ještě říct něco konkrétního, jak bychom prakticky v domácnosti mohli ještě ušetřit za elektřinu? Vy si v podstatě koupíte nějakou kvalitní novou chladničku, když ji ale zabudujete někam pod nábytek, když bude zaprášený po nějaké době ten chladič, tak ta účinnost jde dolů. Jestliže do té chladničky budete strkat nějaké odkryté hrnce třeba s teplou polévkou, no tak pochopitelně tam velké množství vody musí vykondenzovat. Ta voda má zase to obrovské výpálné teplo. Účinnost jde dolů. Zelený den tady na Praze 4 má pro nás ten význam, že vlastně se dostaneme i do takových cílových skupin Pražanů, kam bychom se normálně asi nedostali a myslím si, že tady je dost lidí, kteří mají zájem vůbec o cyklistickou dopravu nebo pěší dopravu a přes ty naše materiály, co tady máme a přes tu výzvu třeba 5 bodů se můžeme trošičku víc viditelnit.